Co mají tyto čtyři snímky společného? What do these four images have in common? V čem jsou odlišné? How are they different? Slunce mám za zády. To je můj stín. I have the sun behind my back. This is my shadow. Stojím proti slunci. Strom mě stíní. I stand against the sun. The tree is shading me. Slunce svítí zleva, strom vrhá stín doprava. The sun is shining from the left. The tree casts a shadow to the right. Slunce svítí zprava. Strom vrhá stín doleva. The sun is shining from the right. The tree casts a shadow to the left. Zkus si vytvořit vlastní popis. Try to make your own description. Počasí, weather. Slunce, sun. Stín, shadow. Barvu, color. Dojem, impression. Pocit, feeling. Zkus si udělat své vlastní fotky stromů, domů, lidí, zvířat, moří, řek. Try to take your own photos of the trees, of the houses, of the people, of the animals, of the sea, of the rivers. Těším se na tvé fotky. I am looking forward to your photos.